Na Twitchi přece existuje fenomén Twitch Tots. No, ty, já jsem věděl, že to vytáhneš. Jsem si z toho zapatlal brejle. No. Já se teď normálně musí všichni jít za Vojtou a za všema, kdo streamujou, protože Metla se vyjadřuje na YouTube k Twitch Tots, protože konečně může. Nesmíš se na Twitchi vyjadřovat k Twitch Tots. Nesmíš. Nesmíš o tom mluvit vůbec. Ne, jako, jo? Ne, na Twitchi neexistuje nic jako Twitch Tots. Když o tom mluvíš na Twitchi. Nesmíš. Protože je to urážka dalšího uživatele nebo další jako skupiny uživatelů, je to útok na ně, protože Twitch Tots je dneska jako urážlivý výraz. OK, pro lidi, co jsou boomři jako my, ale nevyznají se na Twitchi, no, co je Twitch Tots vlastně, tak to řekni za mě. To asi zjednoduším, kdyby tady byl MC Kov, nebo doufám, že MC Kov v chatu, protože to je výborný člověk na tohle a myslím, že v mnoha ohledech si myslím, že i ví víc než já v rámci pravidel Twitche. A za to mu jako klobouk jdou. Tak Twitch Tots jsou, z mého pohledu Twitch Tots, a jedno jestli je Češka, národnost nehraje roli. Většinou mají kameru větší než hru, skrz výstřih je jim vidět až do... A on pozval si zblbýho člověka na tohle. Skrz výstřih je jim vidět až někam. Většinou hrajou League of Legends, The Sims, či jinou jako hru a hrajou ji na značně neválné úrovni. Mm-hmm. Nebo prostě jejich revírem je just chatting, jejich tempo je vražedné, výstřihy hluboké, kraťasy krátké a dříve psali na třeba tabuli po donatu jméno toho donatora, ale ta tabule byla až podezřele nízko u země a ona měla až podezřele úzké kraťasy. A tak to fungovalo. A tak to funguje do dneška ve své podstatě. Já jsem myslel, že Twitch proti tomu začal bojovat. Vím, že Twitch, když si měl partial nudity, pravidlo, na který jako doplatilo pár streamerek, otázkou zůstávalo, jak moc tvrdě doplatilo, protože známe Twitche dvojí metr a to, jak odměňuje jejich streamerky a jak odměňuje streamery při stejných prohřešcích. No, když jsi streamer, tak už si nezastreamuješ. Jsi streamerka, dostaneš 3 dny ban, no. Na 3 dny. Když jsi chlap, tak prostě už se na tu platformu nedostaneš. No nekoukej, je no, to počkej, tak? Já nepřemýšlím, čím to je. Jako, no, já si myslím, že admin tým je plný chlapů, jako troufnu bych si říct. Jo, takhle. Ne, tak jako třeba admin tým na Twitchi je něco, co je těžce nedostupného. Tam jako když já jakožto zástupce kterýhokoliv, i Vojty, i jako kterýhokoliv budu chtít jít na admin tým, proč můj klient dostal ban, tak se nemusím dočkat ani odpovědi. Nikdo ti neodpoví. Bys Opat, OK, hele, Opat udělal spoustu kravin, hovadin, já jsem si dneska mluvil, snaží se jako sebe zdokonalit a už se nevrátil, to já mu držím palce, prostě je to mladý kluk, udělal pár blbostí, kdo je neudělal. Ale třeba on se co týden, co 14 dní doptával, proč dostal ban, jak dlouho dostal, jako proč věděl, ale na jak dlouho, jestli je tam nějaká možnost, že nechce streamovat na YouTube, že by chtěl se vrátit na tohle, nic. Ty prostě píšeš co 14 dní dopis, který rozhoduje nad tím, jestli budeš mít co jíst příští měsíc a nikdo ti neodpoví. Absolutní ignor. Prostě ten admin tým je tak absolutně nedostupný, že fakt jako musíš tahat za hodně zajímavý nitky nebo hodně zvláštní nitky, aby ses tam dostal a zjistil, co a jak, protože tobě přijde e-mail o tom dostal z ban. To je podobně jak na YouTube teda v tom případě. Ale oni tím ovlivňují jako dneska, už tím ovlivňují prostě živobytí nejenom velmi často toho streamera, ale ovlivňují tím živobytí třeba celé jeho rodiny, která je na tom příjmu závislá. Nebo jeho zaměstnanců a agentů. Přesně tak. Že to není ten člověk sám, ale je to nějaká firma. Představ si, že Linus Tech Tips by dostal permaban na YouTube. Jako, je to něco nemyslitelného, při jeho velikosti si myslím, že bychom se opět dostali v rámci YouTube k 2 metru. Protože přece jenom mohli mít 16 milionů nebo kolik má teďka předplatitelů, to je MKHB, to je Unboxing Therapy a to jsou v podstatě ještě ne ty top kanály. Jo, ale to jsou lidi, kteří zaměstnávají obrovský tým lidí a ovlivňuje to nejenom je, ale i jejich rodiny. Jo, tak nicméně jsme se vrátili k našim oblíbeným Twitch Tots. Já vím, že si z toho rychle zdrhnul, ale jestli se do nich můžu opřít tady, tak se do nich s velkou radostí opřu. Jsou v České republice, jsou všude, je to jako mor a já je nesnáším svýho času, teď už jsem to teda vzdal, já jsem spoustu válek jako vnitřně vzdal, ne protože bych je chtěl vzdát, jakože jsem prohrál, ale můžu být Don Kichotem jenom po určitou dobu a nemám tolik času bojovat proti větrným mlýnům, protože na tom stejně se nic nezmění. Já to budu nadávat. Bude mě vadit, že lidi jako je Lelek, jako je Fila, jako je Kobra a spoustu jim podobných, takhle malých streamerů, kteří mají mnohem zajímavější obsah, jsou mnohem vtipnější, jsou ignorováni jenom díky tomu, že prostě nemají výstřih, nesmějou se na tebe, ty jsi mi dal donate, božínku, a podobně, tak upadají v zapomnění. A ty kluci jsou fakt dobrý. Nicméně máme tady prostě blondýnky, který si vezmou kraťásky, je jim těsně 18, barely legal, jak by hledal, myslím si, strejda na některých stránkách, takhle bych to musel říct. A fakt je, někdy to připomíná až softcore porno mi přijde, jako až, samozřejmě v oblečení, ale až tak mi to jako... Dostáváme se ale k tomu, že kde je poptávka, moje nabídka. Téma Twitch Tot obecně tak na Twitchi nemůžeš rozebírat. Neměl bys, no. Neměl bys. Můžeš za to být perzekovaný. No. Takže tady vidím jako nějakou vlastně restrikci, která z toho vychází, která mě vlastně přijde, jakože proč by se tam neměl mluvit, že jo? Já chápu, protože je to urážlivý. Nemůžeš těm holkám jako, nebo je blbý těm holkám říkat blablabla, i kdyby si to člověk myslel. Tak to je urážka, jasně. Ale přece, když se o tom jako budeme bavit normálně. Ten výraz je Twitch Tot. Už ten výraz je urážkou. No ale pak je ten výraz pro borce, jak se tomu říká, výraz, když je borec panic, ty vole, a simp. Prostě simp. A to je další slovo, který je zakázané. To už nesmí říkat. To vyšly teďka nový pravidla, který jako ještě víc dělají z Twitche téměř YouTube. Jako. Prostě kids-friendly content. Ale hlavně, že je kids-friendly content. No horší, protože my na YouTube to tady říkat můžeme. O Twitchi jo, ale myslím si, že kdyby si nějakým způsobem... Myslím si, že v pravidlech YouTube je, že nesmíš útočit na jinýho YouTube tvůrce. Otevřeně. Okay, to je nebo jako a dělat mu jako zlo, ale to je opět jako... Tam začínají tam být jako šíleně restriktivní pravidla. Nesmíš mluvit o lidech jako o simpech, nebo jsou Twitch Tots a teda si nazývat věci pravými jmény, názvy nebo vymyšlenými názvy, protože to do určité doby neexistovalo, ale může tam prostě pobíhat něco, budeme to říkat neurčitě, bude tam pobíhat něco, co ze sebe dělá jelínka, nenávidí heterosexuální muže, a dělá z nich prostě jako odstrašující příklad pro zbytek společnosti, to už není jako hate, to už není jako nic závadného. Na hovno přitom to je, že mně přijde, že je to od zdi ke zdi. Že prostě na jedné straně tak asi možná předpokladám, že za každým tím zakázaným slovem je nějaký příběh, to znamená nějaký, který evidentně asi tady nějakýho, já nevím, simpa prostě urážel nebo něco, Bůh ví, co se stalo. Tak to je ten výraz je takovej, prostě je to úmyslně urážlivý výraz. A to je jako jeden extrém, když se to zneužívá. A pak se zavede tato regulace a dostaneme se do druhého extrému na druhou stranu, kde se o tom zase nesmí vůbec mluvit. A nejlepší je ten zlatý střed, že? A mezi tím takhle kličkujou ty herní streameři, kteří se snaží vyhnout simpům, kteří se snaží vyhnout Twitch Tots, hrát si tu hru, bavit tu komunitu a v podstatě jsou umlacování. Trainwrecks, já ho furt tahám ven, Trainwrecks v rámci Twitch Tots měl tak famózní rant, až ho stál, myslím, že 30-denní ban na Twitchi. Ale to je fantastická, protože je fakt fantastický příklad toho, kdy on tam mluví o tom, že Twitch vzniknul jako místo, kam lidi a hráči se scházeli. Takový to byly ty nerdi, ty geekové, který byli na školách utlačovaný, který právě ty krasavice školní, který prostě šikanovali, ty borci je šikanovali a oni se scházeli na této platformě, kde konečně mohli být sami sebou a kde si jako byli se podobně jako s podobnýma lidma a kde si prostě hráli, bavili se o hrách, všechno. No a pak to objevili Twitch, jako tyhle, který je utlačovali a nasrali se do té platformy a hele, jo, prostě to je věc, kterou ten základ nechápu. Pokud by nebyli lidi, kteří by jim platili donaty, suby a podobně, simpové, pokud by nebyli tyhle, tak oni by tam neměli co dělat, oni by se tam neuživili. Skončili by na OnlyFans, skončili by na Chaturbate a Twitch platforma by byla free. Ale tím, že prostě tam ty lidi jsou, kteří jim to platí a budou jim to dál platit, protože kozy. Jo, podívej se, spousta jako Twitch klipů, z Amourant to je, kdy tam je nějaký moderátor a ten teče z toho, že prostě se ho Amourant dotkla jenom. Jo, oni prostě, já nevím, jako, jsou fakt tak zoufalí, že mají tu představu, že když jí budou platit ten nejdražší předplatný, že to je alternativa youtuberskýho za $100, to top, takže když jí budou platit tier 3 saba, takže oni mají nějakou šanci. Proč si myslíš, že ty Twitch to s většinou zatloukají, že mají partnery? protože prostě tyhle nadrženci doufají, že budou mít jednou tu miniaturní šanci, že by jim jako mohla fouknout na Lofasa. Tak to nefunguje, to je... A oni to vědí, oni to využívají, podívej se celý život free. A vlastně jako proč ne ve výsledku, ne? Podívej se na výbornou webovou stránku Celý život free, myslím si, že se to jmenuje .eu, nebo takového Mikem, měl o tom taky další famózní rant. Jako z mýho pohledu, tak ten týpek si prostě on si kupuje naději, že jo. On platí za naději. To je jako když si jdeš koupit sportku, ty vole, vsadíš tady prostě na čísla a kupuješ si naději, že se bude milionář, to tak jo, ten ale tam, si kupuje naději, víš co, tam máš aspoň když si koupíš tu sportku, nebo co sportku, Eurojackpot. Celá Evropa sází Eurojackpot jak stekla. Spousty peněz. Tam máš furt, to je tu promily někde, co promily? Tam je takových nul dozadu, že to ani ty nuly dopředu nevynahradi. Ta výhra potom, ta šance na tu výhru. A někdo to vyhraje. No když jsme u těch podmínek na Twitchi, tam byla transgender osoba. Jestli chceš být prostě unikátní jednorožec, buď si. Dříve v tom pornu dostaneš víc než od Twitch Tots. Vojta je propojený s kočkoholčí komunitou. Imaginární kočkoholka jako děkuje za krásný večery. E-sport je mrtvej. V České republice je e-sport mrtvej a je to jen a pouze černá díra na peníze. Ty jsi neměl jako podporu rodiny, jo? Já jsem 3/4 roku byl úplným bezdomovcem. Vyzkoušel jsem všechno, co se nepoužívá nitrožilně. Petr Mára do jistý míry placený Applem, Apple demagogie. Nejblíž youtuberově Vojta a Flygun. Kolik vydělává Agraelus? Jseš mladý a ty miliony dostáváš postupně. Jak vlastně ta spolupráce třeba s Vojtou vznikla?